kytičku? Dinosaurus i vejce. No. Thank you.
třeba. Thank you.
jsme do průsmyku Malý Elan. Za mokra, za mlhy. Téměř 1000 metrů nad mořem. A das auto to zvládlo. Potom tam mne ukral a jak chci jet. Cedule ty miny, že by už je odstranili? No, asi. Já myslím, že odstranili ty cedule. No.
se pro zlato. Thank you.
Počkej, tu je jeden na druhém, já nevím, co tu lazili a střílali se. Že? Ali na Vinetu a je. No. Ježišmarja.
1232 dokončena. A myslím, že nějaké buldozery a bagry neměly. Poslíky, kladívka, majzlíky a pojďme. Přesně pod náma tunelu.